Jak si s kávovarem Vec One připravíte horkou kávu? Těch možností je strašně moc a my jsme vyzkoušeli všechny možné recepty, ale ve výsledku vlastně nám úplně nejlíp fungoval ten klasický recept 60 gramů na 1 litr vody. V našem případě, protože se nám tam tolik nevejde, budeme používat 24 gramů kávy na 400 ml vody. Ten recept používáme i z toho důvodu, že pracujeme s trošku světlejc spraženou kávou. Můžete si ho lehce přizpůsobit, když byste pracovali s tmavěji spraženou. Konvici jsme si nahřáli na 98 stupňů Celsia, což je teplota, kterou my už všeobecně používáme na všechno, protože máme pocit, že funguje úplně zdaleka nejlíp, protože potom při tom zalévání ta voda relativně rychle chladne. Máme namletou kávu, kdy tu kávu máme namletou na hrubost trošičku jemnější než na V60. Je to už, blíží se to lehce k moka konvičce, takže řekla bych, že to je někde mezi moka konvičkou a V60. Vynulujeme váhu a nasypeme kávu. Vezmu vodu a zapnu si časovač a začnu zalévat. Zalívám tak, abych si veškerou tu kávu namočila a hlídám si 400 gramů. Po zalití je dobrý si to zamíchat. Dejte si pozor, abyste si nedrkli do toho filtru, který je v té spodní části. Co nám s manželem přišlo fajn, že si vlastně nastavíte stopky, přednastavíte si 3 minuty a ty stopky vám potom řeknou, kdy vlastně máte zmáčknout tlačítko, aby se vám ta káva překapala, což je skvělý, že vlastně máte 3 minuty a můžete si v kuchyni mezi tím připravovat zbytek snídaně a nemusíte to hlídat jako třeba V60, takže to nám přišlo fajn. Takže důležitý moment. Tady potom u toho, kdy tu kávu vypnete, buď si můžete vypnout tu extrakci už ve chvíli, kdy to začne tak jako lehončce syčet. Nám víc chutnalo, když jsme to nechali dojet úplně do konce. Ta káva byla trošku plnější a lehce silnější. Takže to je to syčení. Ještě chvilku počkáme a vypneme. Vrchní část si můžete opatrně takhle sundat. Skvělý je, že to vůbec nekape, takže si ji klidně můžete položit takhle na stranu. A kávu si zamícháme ještě, abychom propojili všechny chutě a můžeme v tuhle chvíli servírovat. Jinak, co se týká samotné chuti výsledné kávy, tak z naší zkušenosti nám přišlo, že je o trošičku jemnější než V60, co se týká plnosti těla a tak dál, ale je zajímavý, že dost často jsme tam měli výraznější samotný ty chutě. Takže třeba teďko v tuhle chvíli já jsem tam použila promytou Etiopii. Ona bude na chuť malinko taková, neřekla bych úplně jakoby vodová, ale bude jemnější, ale zároveň tam bude mít trošku silnější ty samotné svoje chutě, což pro tuhleto kafe je typický bergamot, je to do takového jakoby Earl Grey čaje, je tam trošičku jasmín, tak to nám z toho přijde, že to je daleko víc cítit. Určitě si s tím hrajte, zkoušejte, co se týká dávky, co se týká doby toho louhování. V podstatě ta doba louhování bych řekla, že to asi ovlivní úplně zdaleka nejvíc.